jedeme 160, směr centrum, 125, jestli seš někde, dávejte taky, jo, a mám 180. Jo, teď, dobrý, běž. Policie! Vysu ven! Vysu, otevři! Naze! Dělej, otevři! Otevři! Pojďte sem, pojďte sem. Pojď. Stopadesátka pod kontrolou, DPčka, hmaty, chvaty, pouta. Vozidlo zastavilo po honičce. Tak bez ranění a je to i bez nehody, jo. Nakonec si to rozmyslel, když jsme to tady za ním hnali 200 po městě a zastavil.